zdravím vás, Sirkr. Jak se dáte satanik? Konnichiwa. No, konnichiwa. A galby. A za. Sekej ty tam co nejvíc jednotek, hoši. Začátek je nejdůležitější. Tykám jak šulín, vole. Pak máme lepší kam a můžeme toto. Lepší, horší, jaké je v tom rozdíl. Ty máš na ty ruče levnější než já, ty vole. Ale hned ty na ní udělají ugry, co ti teď nejdou jednotky, jak se našetří? Aha, nebo prostě furt tam, sype je tam, dokud nepůjdeš. No 125, stojí upgrade. Však ty půl, že už jich tady mám 2, 4, 6, vole, už ale oni mají to, oni mají splash damage, ne? Kdo? Ne, ty rouči. Ty vole, se kluky nedám, jo. To je kokot. Že jich je hodně, vole. Neboj. Ani mě nechci. Příště tam dám takhle ty dva bannerlingy v příštím kole. Ale chce nedáš, hele, Galvy. Zase Protoss. Já udělám Maraudry, a je to. Já tam udělám pár těch Maraudry tam bannerlingů. Proti Zilotům, to je taky největší pičovina, co můžeš udělat. Jak to? Protože Ziloti kantrují Maraudry. OK. Hele, pár bannerlingů před ty rouče, a je to. A ty zerbíkové jsou tuhý. No. On má o něco méně roučů než já, ale má lingy nějaký, tak uvidím, jak to dopadne. Prohraješ, tak to řekni. Jak to ty vole, teď jsem měl víc roučů než ten Shulina, ještě upgrade. Když na zílo, to není upgrade, teda v counter. Pořád. Sakra, ty vole, oni se rozbili o ty rouče, ty vole, ty mý. No, jasně. Tak hromadu těch, udělej. Bannerlingu, udělej nějaký bannerlingy. Udělal jsem jich pár. Nech udělám hromadu. Proti Protossům jsou dobrý Hellbati a Ghosti. Co ti můžu poradit, Galvy? Hellbati proti Zilotům. No. To je silný jak hovado proti ním. Jich udělej tak pět, udělej tak tři, čtyři. A ty Ziloti padnou, ani o tom nebudou vědět. No to, ty Ziloti se o tom dozvědějí. No a zas někdo laguje, rozdáte. A. Tak, ty jsme se ten začátek jak probrdali? No, zase. Jo, ty banalingové mě tady dost dobře vyšly teďka. Dobře ty. Ale stejně to zase prohraju. To nevadí. No, i když, no, ono to je tak na stejno, no, plus minus, ale vyhraje to on. Nevyhraje. Nevyhraje. Synchr. Čum, zerglíkové jsou v hajzlu a jdem přes střed konečně. A to musíš, tak se to, musí se to vymyslet, no, na zerglingy jediné bannerlingy. Aha, a nebo víc zerglingy. A nemá nic, co by mohlo utočit do Iron. No tak to je jasný. No ne, to když zabije ty zerglingy, tak oni proběhnou. Jo no. Jo a teďka čum, ty, ještě si na ně udlej upgrade na Blue Flame. Jo, ty je rozsekaj, ty. Hej, a ještě si udlej upgrade na Blue Flame, na ty Hellbaty. Ty pak rozsekáš ještě víc, ten zvyšuje damage. Mm-hmm. Super, a teď se banalingové rozbijou o Ziloty, no super. Tu mám aspoň miliardu roučů, no. Aha. On taky, očividně. No. Já neumím zergy, no. To je tím. A proč je hra? Ty vole, já jsem si dal random, chápeš, vole? Já jako taky mám normální, random. V normální hře já mám random zergy. A hází mi to vždycky zergy, vole. Jo no. Jako v normální hře se zergama takový problém nemám, protože jdu nějaký timing attack, ale tady mám dost velký problém. Ty vole, zrovna by to nevyšlo tak. Ty oni mají taky dva zergy, ty vole, a Protossa. Nic bannerlingu, no, co se s tím dá dělat? Některý dozadu, aby mi zbyli. To je blbý, že mě se prostě ty banalingové rozbijou od tyhle ty, že jo. To už jsou zase ve výhodě, to mě serou. A zase zničili kanonek. Hajzli. Aspoň, že ty benčička se stakuje, když už nic. Jo no, ty jo. Aspoň něco udělej, no. Jako, do těch roučů udělaj hodně, docela. Nejenom, že ty benčička se targetují do lingu, že jo? Hmm.
Co jsem toho se udělal, ty vole? Já to bys to vydal, ale... Tedy já dělám úplně to stejný, co ty, synchřák, si nestěžuj furt. No, tak na zergy to taky bude fungovat docela. Zečum, jak jim dáváš, ty vole. Jo, no. Ty vole, ty jsi zabil oba. Tak, jim, tak na ty helbaty udle ještě upgrade, vole. Už je. Ale jako damage. To ještě počká, já udělám teď pár marodrů na ty rouče. Zase ubejsky, ježiš. No. Já jdu na tier 2 a udělám ty zakopávače. Pojď tady, s farmhosty. Nedělejte to samý, to vám pak vykám trhu, ne? Ne, tak já pojedu s farmhosty a pojedu a ty utáčem, utáčem huku. To není tak blbý nápad. Já, ty a pojedu s farmy, nebo ty jeď s farmy a pojedu utáče, jo? No tak já to bych musel na income hnedka, teďka tier 2 a pak hned income. No tak dobře, no. A ten druhý zark toho nemá tolik. Nemá. To jde proti synchroj. Tam seknu 10 mutáčů, až budu moc, a bude. To už se začínáte dávat, ty vole. Víš já. Aha. No já ne, protože já jedu na ten, že jo. Ty vole, ty zílotů to dobře nasekali, ty helbati. Ještě no. Udělej pár ghostů do toho. Ghostů? Aha. A cloak těm ghostům nedávej, to je ti naproto jim jenom žere energii, dej jim EMPčka jenom. EMP. Čum, pak pět utáčů, připravej. No prostě to sebere, proto jsem veškerý shieldy, to EMPčko. A to už mají přirozeně, ne? No maj, mají, prostě na ně klikni a to. Jo, a... to nevím, co tam bliká, dobrý. Jo, dobrý. Hehe, už tam mám utáče. Jo, jedeš mutažicky. Mutažicky jedeš. Jo, jedeš mutařísky, tak já teda udám toho smarnu. Ale už jedou hydralisky, ty vole. Co? Ty vole, to je jak na potvoru, ty vole, kokoti. Asi tušil, ne, vole. Že ty je dobře zkosíš ty rouče teďka, ty vole, škoda, že tam mají hodně těch hyder. No, no. Já nezmůžem to prohrát, to nejde, to nefunguje. Já pojedu letecký a je to. No, když udělali hydry. No tak těch pár hyder. Těch pár hyder, jenom 20, vole. Tak hydra. Hydra je dost silná proti Airu. Já vím. Měl bych dát ještě pár kvínek, aby to vytankovali. Tak, moment. A rychle potřebuji ten upgrade na rychlejší líhnutí potom do dalšího kola. No, má druhý upgrade už na atak a na zerglingách má jenom armor. Dobrý, tady toho vymlátíš, no. Těma mutáčema. A ten druhý jak měl přijde s těma hydrama. A no, hydry jsou ještě takhle hloupé. A hydry má ještě k tomu dva atak, vole. A na, ještě k tomu kantrujou mutalisky. Takže swarm hosty na hydry jedině. No udělej ty infestory. Já dělám swarm hosty. Dobře. Zkus infestory, ono to přece jenom něco malou dají těm roučům. Ah, kurňa. To je ty tosové, jak to sekají, ty vole, prostě. Ty máme dneska jako smůlu. To mám pokaždý, když hraju Desert Strike, proto to nehraju. To nevadí, musíme se naučit. No ale jak, když to pokaždý prohrajem, z toho se moc nenaučíš, když pokaždý to prohraješ. Mě štve, že ty jednotky prostě nemůžu ovládat, no. Prostě na tohle budou infestoři jako dělaný, na tyhle army. No ještě, já tady mám ty dva ty, svarmy. Přibyde třetí do dalšího kola. Hej, udělejte ten income, ne? Jo. No, to jo, no. Ale ještě až... Až udělám třetího toho infestora. Jo, ty děláš svarmy, tak dělej svarmy a budu dělat infestor, jo? No dělám svarmy. Paráda, tady. Paráda. A ty děláš CG, no tak to je kvalita, to mělo být už. CG už tam stojí docela dlouho, ale... Jejich efektivě se zatím neprojevila. No ale, protože protosové na ně mají jednoduchý country, na CG. Vlastně zergové taky.
Rouče. Ale když se rouče nepustíš? No jo, ale ty roučové vydrží hrozně moc rán. To ani nemají ani detektora, ty vole, tak to je paráda. Nemají, ale ten druhej má. Ten druhej... Má overseera, no. Ten hydra má. Ten druhej má overstráče, no. Takže musíš udržet mes varmy mimo jeho dostřel. Což se ti asi nepovede. Když mohl bych použít lítací, abyš po něm šli, no, ale... Udělej víc siegeů a... Dáme víc všeho. Když jim to tu vychcípe, to je super. Jenomže... No dobrý, stihnu to. Bejt před těma siegeema. A oni mají ty tvé stormy, sice to není nejlepší proti roučům, ale ještě ty immortalové do toho. Ty archoní ilušky mě sarou. Haha, si udělej detektor. Ale ty lokusti, ty bude dobře, ty vole, už se mi začíná líbit s těmi lokustami. No, mě moc ne, protože jsme ještě furt neodpušli. Te v Legacy of Void ty swarm hosti budou moc líhnout i za běhu, ty lokusty. Mhm, jsem viděl ten multiplayer update. O, nádhera. Hm, jsou tam ještě furt ty mý swarmy? Nevím. Jo, jsou. Ok, nebo to jsou všechny krána, ne? To je. Dobrý, všech tu je 9. Celkem, i s těma, co tady jsou tak líbně. Krávo. Hotoho. Teď ten protos dostane po kouři hrozně, ty vole. To je dobře, ale. No je? Sice mám radši protosy než Zergio. Tyhle ty svarmosti a siegeové, to je dobrý. Já budu dělat co nejvíc rouču dopředu asi, ne? Jo, udělej to nejvíc těch na tank, že jo, prostě. Ať je co tankovat, čím to? Mhm. Ať tankujeme u benzinové kutyšel. No a ty svarmy taky, vole. A dej, udělej, Blood na, udělej upgrady na ty helbaty. Galvy. Jo, 3-3. Prostě stačí klidně 2-2, nebo kolik mají vůbec? 2-2 už tam je. Na helbatech. Na helbatech, to jsou ty to jsou vehicles. Aha. No. Teda oni mají komplikovaný ty upgrady trošičku, no. Tak už tu mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 svarmů. Paráda. Jo, ho, ten nahal, no teď nepřežil tam si. Ty svarmy taky na tom nejsou zrovna nejlíp. Tady mají dva ultráče, jo. Už nemají. Ty mě nás drtějí i takhle, jo. No, tak jo. Aha, třetí armor už má Zerg. Jeden. To ten Zerg jak je moc dobrý. Je prostě umí hrát Desert Strike, že jo. To já třeba neumím. Ale Zerga jsem vysvětlal jako takovýho. Mhm. Ale potřebujeme anti-airy nějaký. Proti těm Bradlordům. Nejlíp vikingy udělej, Galvi. Nebo koruptory bys by mohl udělat já nebo Sinchr. Koruptory jsou lepší než vikingové. Nejsou, na tyhle ty svar, na tyhle ty bradlordy jsou lepší vikingové. Oni střílej z víc dálky, ne, ty vikingové. Aha, a hlavně je za pohybu střílej aj, v podstatě dá se říct. Oni mají hrozně velký range vikingové, proto kantrou i Phoenixe. Že prostě Phoenix asi může lítat a střílet jak chce. Ale prostě ten viking je prostě dostřelí dál. Jo. Teďka jak se nám to tady zase stachlo, tak třeba kousek odpušnem. Aha. Já už mám lagy. Kurňa, já mám 26 FPS. Máš jiný komp. To jo no. Ale ještě si přetaktuju procesor lehce. Udělal jsi nějaký ty vikingy? O, jednoho, dva. Dobrý, paráda. Dobrý.
Snad to bude těch stačit. Siege jde, ty krávo. Okay. Stihnu to. Nechtěl jsem to, tak nevadí. Tak další kolo. Ty jak padaj, ty vole. A studlám tier 3. Co myslíš? Určitě. Lokustů tam je dost. Oni nestíhají zabíjet ty lokustovaný. Jo, jak to, že ti lokust, polovička lokustů chcípla? Protože ultralidskové mají splash damage. Aha. A hlavně oni jsou na čas ty lokusti. I samotný, svarhosti. Svarhosti ti chcípli. No, protože tam byli dlouho. Aha. To je takhle sdílený ten Desert Strike, blbě, no, prostě, že se ti to tady nenastakuje. A nikdy bys sebe víc chtěl. Ještě stovku a udělám tier 3 upgrade. Ale tak co, za 15 vteřin přijdou další, že jo? Zdá se mi to nebo urazí. Ty vole, no, ty vole, ty lokusti jsou navasený, to je paráda. No, no, kurve. Kurva. No, tak teďka uvidíme, jak to... Jo, dobrý, lokusti to podrží. Ty vole, podržej to, jak se vidě. Ještě abych do toho mohl udělat ty pak Bloodlordy. No, tak teďka nevím. Protože teďka tady je moje armáda a to je soustředěná jenom na ty Swarmhosty v podstatě. Ne, já budu dělat tankovat. Já budu tankovat. Jo, stihneš to? Jo, dobrý, vole. Stihneš. Já bych to stihnul docela v psychu. Tak. Výtečně, takže udělám další takže jsem zrovna za 10 dal upgrade lokustů na zbraně trojku. Já teďka taky upgradenu. Ty rouče na maximum teďko. Dělám ještě armor na maximum, no. Tak a teďka prostě má Swarmhost prostě tyhle. Galvi, udělej ještě víc těch vikingů trošičku. Já je dělám furt. Jo, ok. Tak a teďka už jdu masit Swarmhosty prostě. Tady to dobře podržujou, co ty Swarmhosti? No však jo, teďka ještě tady jdou mý roučové, ty taky něco málo udrže ještě. Čem jsou dobrý ty vipři? Přitáhnou si enemy jednotky. A tak to je naprd. No to by se zdívil, jak to je dobrý v PvPčku. No teď je to naprd, že jo, pro nás. No tak tady to je naprd, no to je pravda. Ale jako v PvPčku se to dost využívá, protože si přitáhneš silné jednotky, to se používá proti Protossům hodně. Že prostě... Klasická strategie v těch vyšších ligách je prostě Colossus Immortal Phoenix nebo něco takového, nebo Colossus Archon třeba. No tak ty si prostě přitáhneš k sobě ty Colossusy, že jo. Ale co chcete, abych udělal za jednotky? Pořád rouče, nebo jak? No, můžeš dělat ještě rouče klidně, prostě něco na tank. Nějaký. Ultráče můžeš udělat na tank. Či by bylo dobrý, jo. Ultráče, tak jo. Mhm. Ale ty vole, oni mají arm, to bych zase musel, jo, armor mají, tak nemusí mít útok takový, že jo. Nemusej, no. Je, dokud tady prostě budu mít dostatek těch, ty vole, lokustů, tak si prostě neškrtnu, to je jich pozemní armáda. Jo, a ty vikingové jsou ještě dobrý na ty kolosy, no. Jenom je blbý, že si takhle sedají. Udělat ultráče. A udělám si teďka druhý inkam, až udělám druhý ultráče. Vy všichni si musíte udělat druhý inkam. Nepotřebuji ani moc. A i když dobře, no, tak udělám toho. Ne, mám ani první. Tak aspoň první. Jo, tak mám už, mám, jsem se to jenom. Tak, ještě jednoho tohodle a teďka udám teda ten inkam, no. Ale oni jsou furt přes střed, je furt nemůžem přetlačit. Jako držíme se furt na jednom místě, ale přetlačit je nemůžem. Máš strašnou výhodu prostě. Tak, ještě... Nějakou chvíli. Jo, vylepši na 3-3 ty helbaty, to se bude hodit, Galvi. Mhm. Rád bych. Ou, ten Protoss, ten ti tam vykosí tu armádu, protože prostě Psionic Storm. Psionic Storm, takzvaně. Hoho. Vládím, já mám furt 20 FPSek. Já mám tak 7. Typuju vás. Ty vole, těch Swarmhost. Ty vole. A tak teďka vychcípali, protože už tam byli dlouho. Ty vole, ale teďka mi vychcípaj. Nebo nevychcípaj všichni, ale některý jo. We
ty synchřeli, ty máš teprve první ten, ty vole. Inkam, já už mám druhý ten, extraktor. A teď nás přetlačí zas, ty vole. A. No, vždycky chvilku se držíme a pak nás zase přetlačej. Parchanti zabili Kennyho. To je do Santiairu, ty vole, mi přijde. A je pod nás, ty vole. Jojo. End time. Jak uvidíme je? Se zase příště. Za to bude zase něco lepší. Zdar! Nazdar. Hele.